Ahoj, moje jméno je Robert Haken a dneska jsem si na vás vymyslel, David si vybral z nabídky přednášek a takový pohled do kuchyně o tom, jak je uspořádaný náš stack, šablona projektu Solution, na který vyvíjíme drtivou většinu aplikací. A pracovní název, nebo takový jako spíš vžitej, má Havit Blazor Stack. A protože prostě předtím jsme používali MVCčko, React, předtím jsme používali business layer náš a webformy a tak teďka používáme Blazor. A zkusím během té hodiny a čtvrt, kterou tady máme k dispozici, a vám ukázat, jak vypadá naše solution, jaký jsou v ní projekty, jak tam probíhá komunikace mezi jednotlivými vrstvama, a co tam máme udělané zajímavě, co by vás mohlo zajímat a inspirovat. A během toho určitě bude prostor pro nějaké dotazy, klidně se ptejte. Když bych měl pocit, že nás to zdržuje a nestihneme to a těch dotazů bude moc, tak já tady pak budu celou další hodinu nebo prostě během té další přednášky a přestávky a všeho. A určitě, pokud budete chtít to probrat, tak jsem k dispozici. A co vám vlastně budu ukazovat? Kdybyste si to chtěli souběžně se mnou prohlížet, a jak vypadá šablona nového projektu, tak si to můžete otevřít klidně na notebooku na GitHubu. A je to open sourceová šablona, MIT licence, stejně tak všechny ty knihovny, které my tam používáme, tak jsou publikovaný a jak na Nuggetu, tak prostě na GitHubu, a včetně těch nejnovějších komponent pro Blazor, které jsou postaveny na Bootstrapu. Budu vám ukazovat stack, který jako uživatelský rozhraní používá Blazor WebAssembly, klienta single page aplikaci, a ten klient komunikuje se serverem pomocí gRPC komunikace, a přičemž ta gRPC komunikace snažíme se využít toho, že i na klientovi, i na serveru běží .NET, takže je postavená tak, že vlastně sdílíme kontrakty mezi klientem a serverem a interfejsy pro vystavené služby, které jsou definované na serveru, tak vlastně přímo konzumujeme na klientovi a na klientovi přes dependency injection, když si nainjektuju serverový interface, fasádu, tak transparentně jí můžu volat, aniž by ten klient nějak řešil, že ve skutečnosti na pozadí probíhá gRPC komunikace za serverem. A celý ten stack je zaměřený na databázové aplikace. Hned vám ukážu nějaký kontext, jako vůbec, v kterém se pohybujeme, ale bude se pohybovat kolem Entity Frameworku Core, nad SQLkem a používá nějaký, já tomu říkám pseudo DDD, protože mám pocit, že ty Domain Driven Development DDD lidi a jsou na tu techniku DDD jako hodně hrdí a přísní, proto bych nechtěl nikoho tady jaksi urazit tím, že to svoje budu to naše budu nazývat jako čistým DDD, takže je to taký pseudo DDD uspořádání, celý je to async first, a celý je to připravený na to, aby to běželo v Azure i on-premise, jak si zrovna zvolíte, a jsou tam abstrakce pro ty různé odbočky, například file system, prostě jestli ho nasměrujete do blobu nebo do Windows file systému, je jedno. Abych to celý nějak orámoval a v jakém typu aplikací se pohybujeme, a nemysleli jste si, že vám tady předvádím nějaký jako všelék univerzální, který se hodí úplně každému, a abyste si udělali představu, z čeho to vzniklo, tak vlastně jde o aplikace, které vznikají jako zakázkový vývoj, aplikace na míru, a jsou to takový ty jako business aplikace, line of business aplikace, e-commerce aplikace, enterprise aplikace, používá se proto tisíc různých jako názvů, ale typicky je to prostě nějaká aplikace, která je postavená kolem databáze, kolem jednoho nějakého většího i třeba i rozsáhlejšího datového modelu, a mají webový uživatelský rozhraní. Pokud by vás zajímaly příklady těch aplikací, tak se klidně podívejte na reference, abyste si udělali představu.
Velikostně jsou to aplikace, které se pohybují 100 až 4 tisíce mendejů, někdy i více, takže jako úplně malinkatý aplikace to nejsou, ale zároveň to nejsou žádný giganti. Rozhodně to nejsou krabicové aplikace, které by se opakovaně používaly, nejsou to nějaký aplikace typu jako desktop, nebo že by na tom dělalo 50 lidí. Většinou je to tým 1 až 4 vývojáři, k tomu nějaký tester, project manager, analytik a velmi často ty vývojáři pracují na více projektech. Nejsou dedikovaní na konkrétní projekt, ale nějakým způsobem musí přecházet mezi projekty. A při tom vývoji používáme agilní principy, takže i to se částečně promítá do toho technologického steku, že na spoustu věcí je připravený, ale vlastně zároveň je to nějaký základ, který prochází další genezí na těch jednotlivých projektech. No a co je pro nás jako důležitý a proč vůbec vznikla jakoby šablona, proč vlastně ty projekty stavíme nějakým společným způsobem, je, že potřebujeme mezi těma vývojářema, máme 25 lidí, vývojář ve vývoji, a potřebujeme, aby sdíleli vlastně to know-how a dokázali přecházet mezi projekty a vlastně jakýkoliv projekt si otevřou. Samozřejmě nějakou dobu musí trvat onboarding do té domény a tak, ale aby vlastně ten kód měl nějaký konvence, vypadalo to po každý stejně, mělo to podobně uspořádaný nebo stejně uspořádaný a proto šablona a proto to, co vám tady budu ukazovat. No a jenom pro zajímavost, nebo samozřejmě to taky ovlivňuje, jak je to postavený, 75% těch deploymentů jde do Azure jako platformní, na platformní služby, na app servisu, 25% jinam, většinou nějakého on-premisu, případně na třeba Kubernetes nebo takovýhle scénáře. Každopádně ta šablona, ten stack je připravený na běh té aplikace ve více instancích, jako webová farma nebo prostě nějaký cluster. A žádným způsobem, pokud se tam sami nezanesete nějakou překážku, tak se to nebrání tomu, aby třeba více instancí serveru servírovali ty klienty a podobné věci. Tak, teďka obrázek, který v této první fázi vám jako nic neřekne, ale vlastně během toho dneška se vám pokusím představit ty jednotlivé krabičky a od čeho tam jsou, jak spolu komunikujou a tak dále. Někde nahoře je databáze, jak jsem říkal, drtivý většině prostě stavíme kolem SQLových relačních databází a na ní visí entity frameworkový projekt, který vlastně řídí to mapování modelu a tak, aby vlastně vlastně DB context a tyhle ty entity frameworkové věci nebyly používané dál v těch vrstvách přímo, tak je tam data layer, který to abstrahuje do podoby repositories, queries, seedy v sobě má a podobné věci. No a když to vezmu od opačné strany, tak tady někde běží v browseru klient, nejenom v browseru, on může běžet i na serveru jako serverový blazer a byť my třeba to jako úplně nedoporučujeme, protože WebAssembly dneska běží jako ve velmi jaksi dobrým uspořádání a když někdo potřebuje ten server, tak většinou v té komunikaci dojdeme k tomu, že vlastně ve skutečnosti chce server prerendering a ne nutně běh na serveru. A každopádně ten klient, ten vlastně komunikuje skrze to gRPC s fasádama. Fasády jsou vlastně modul, projekt, který vlastně vystavuje veškerý jako vnější rozhraní toho jádra, kdokoliv chce komunikovat vlastně s tou aplikací, s tou aplikační doménou a s těma vlastně funkcema té aplikace, tak musí jít skrze fasády. Ať už je to ten klient, nebo by to byly nějaký joby, nebo bych na těch fasád, z těch fasád vystavil něco pro API třetích stran a tak dále. No a po těch stranách jsou vidět nějaký podpůrné projekty, které vlastně pomáhají to, že můžu sdílet věci mezi klientem a serverem, takže jsou tam například kontrakty, které v sobě nesou interfejsy a DTOčka používané vlastně pro komunikaci mezi klientem a serverem, ty DTOčka, které vystavují ty fasády. A jsou tady primitiva jako takovej mikroprojektík, který v sobě víceméně nese jenom enumy,
tomu jsme došli v podstatě nějakým okamžikem, kdy jsme jako nechtěli replikovat Enumy v modelu a v těch DTOčkách. A protože model nemůže mít závislost na kontraktech a nechceme, aby model měl závislost v podstatě na ničem těžším, tak tam vznikl nějaký takový jenom minimalistický projekt, který se unese nějaký prostě konstanty a enumy a podobné věci. A resources jako lokalizace, které můžou být sdílený mezi klientem a serverem. Aspoň teda část z nich, že můžete mít specifický lokalizace na klientovi, ale pokud chcete mít lokalizovaný třeba validační hlášky a prostě takovýhle věci, které se vám dějou i na klientovi, i na serveru, tak proto je tam ten sdílený projekt resources. Takže tady někde mezi tím si můžete nakreslit čáru, to, co je dole, to běží na browseru WebAssembly, to, co je nahoře, běží jako na serveru ASP.NET Core Host a tímhle způsobem ta aplikace jako má základní strukturu. Pojďme se podívat na ty jednotlivé části, co v nich zhruba je a jak to vypadá. Budu přepínat mezi nějakýma obrázkama a povídáním a budu se vám to pokoušet ukazovat rovnou v kódu, abyste si udělali rychlou představu. Model, jak jsem říkal, to je vlastně ten datový středobod toho vesmíru, který v sobě má vlastně model. Datovej, je to totiž zároveň datový model a zároveň jako doménový model. Uvidíte za chviličku, že jako je to jako pro někoho antipattern, pro nás legitimní uspořádání a všeho, čeho vlastně tady tak jako různě zjednodušujeme a dopouštíme se, tak vlastně jsme dospěli k tomu po nějakým jako úvaze, co nám přinese třeba to zdokonalení té architektury na nějakou tu akademičtější verzi, kde by to třeba mělo být oddělený a co tím ztratíme. Ten model je tvořený POCO objektama, plain old, někdo říká C-sharp objekty, někdo říká CLR objekty, někdo říká class objekty. Prostě jsou to ty triviální dotnetové třídy a nepoužíváme pro ně ani žádný layer supertype, že by dědili z nějakého entity base nebo čehokoliv, co by jim jako předpřipravovalo funkčnost, ať už by jim předepisovalo nějaký IDčka nebo něco takového. Uvidíte za chvilku, že to je založený spíš na konvencích. Ten model je převážně anemický. Anemický terminus technicus v podstatě říká, že to je model, který sebou v podstatě nese data v podobě properties na těch klásách, ale už ne tolik logiky. Ta čistá anemičnost znamená, že tam nejsou žádné metody. To v našem případě není, jako metody tam nějaký jsou, ale jsou to takové metody jako v podstatě izolované na ty aggregate routy, kterých se to týká a v podstatě metody, které když plásnu třeba na faktuře a jejich řádcích, tak jsou zodpovědný za synchronizaci, když někdo přidá řádek, aby se aktualizovaly někde součty na té faktuře a podobné věci, které jako tvořejí tu datovou podstatu toho modelu. Ale pokud už někdo řekne, že chce jako vystavit fakturu, kde většinou se toho účastní prostě již další objekty, prostě nějaká složitější logika a takovýhle, tak to není v našem případě součástí modelu. A ten klíčový důvod pro to je, že jsme nechtěli řešit dependency injection do modelu. Technicky to možný je, ať už skrze factories a další techniky, ale my jsme se záměrně touhletou cestou nevydali a zpětně to hodnotím jako dobré rozhodnutí. Konzultoval jsem několik projektů, kde o tohle se pokoušeli a vždycky s tím měli jako víc komplikací než užitku. No a jak jsem říkal, v našem případě ten model plní vlastně roli i toho doménového modelu, i toho datového modelu pro Entity Framework Core, jak jsem ukázal, je tam nějaký Entity Framework Core. A díky tomu, že vlastně máme určitou jako
předpoklad toho uspořádání a typy projektů, který řešíme, tak vlastně ten model se nesnaží za každou cenu být jako úplně izolovaný. Nezastírá to, že vlastně ve finále bude mapovaný jedna ku jedný do SQL tabulek a je prostě zároveň modelem pro Entity Framework a jeho databázový schéma potom. A nicméně, ten model samotný, aby nebyl zanesený vlastně těma jako anotacema souvisejícími s persistencí a s Entity Frameworkem, tak vlastně veškerý anotace Entity Frameworku dáváme zvlášť do projektu Entity, který tam uvidíte později, a v podobě těch Entity Type konfigurací, a na tom modelu samotným zůstávají jenom ty vlastně atributy, které jako vlastně anotují ten model samotný, tu jeho datovou podstatu, že je něco required, tak je úplně jedno, jak to budete persistovat. Prostě je to vyžadovaná datová vlastnost, že má něco nějakou maximální délku, tak je taky jako datová podstata a nesouvisí přímo s persistencí. Tak. A ukážu vám v kódu, jak to na tom modelu vypadá. Já vám to budu ukazovat na jedné aplikaci, kde už je toho rozepsaného trochu víc, abych tam měl těch situací k ukazování víc, ale je to založený na té šabloně a kdyby cokoliv jste pak zpětně chtěli a nebyli to schopni v té šabloně najít, tak mi klidně napište, já vám pošlu přístup dost možná, že tenhle ten projekt vypublikujeme, ty zdrojáky v tuhle chvíli tam a je to private repository, na kterou dáváme přístup na vyžádání. Takže ta solution, jenom když jsem to otevřel ve Visual Studio, my si to rozhazujeme do složek, aby vlastně každý, kdo do toho přijde, na první pohled viděl, co mu běží na klientovi, co má sdílený mezi serverem a klientem a co běží na serveru. Jo. A ukázalo se hned na začátku, že prostě junior vývojáři nebo vůbec kdo se poprvé seznamuje s tím stackem, tak bez tohohle z toho rozhození a ho to trošku mate a svádí ho to třeba do těch věcí, které běží na klientovi, dávat nějaký těžký závislosti, nebo tam omylem prostě, že ono to někdy děláte resharpem, copy-paste nebo něco taky, on vám tam automaticky doplní project referenci mezi projektama a propojí se vám to, takže jako a jsme ze začátku každou chvíli řešili, že nám někdo do klienta nareferencoval model nebo něco takového, což samozřejmě je a zakázaný a dá se řešit, když taky nějakýma jako třeba unit testama a podobnýma kontrolama při buildu. Takže model je součástí té serverové infrastruktury a nevím, když mám tady CRM, třeba kontakt, tak je to prostě POCO model. To, že tady je nějaký interface, je interface, který je definovaný tou aplikací. Jo? Není to infrastrukturní interface, který by něco předepisoval. Tady prostě my tam, to je na samostatnou session, prostě si o tom popovídat. A používáme nějaký rozšířitelnost objektů, říkáme tomu atrída, kde můžete prostě na vybraný objekty věšet nějaký extensiony, například tagování, komentáře, dokumenty, nějaký extended atributy nebo něco takového. Tak tím se teď netrapte, ale za normální okolností tam toho nic takového není. A konvencema řešíme, že model prostě má integerovský IDčko, že jsou tam třeba stringové property a vyžadují, aby měli zadaný max length. Máme tam nějaký unit test, který vlastně kontroluje, jestli ty konvence jsou splněný a kontroluje dost věcí ohledně vlastně toho postaveného modelu potom pro Entity Framework, jestli vlastně půjde reprezentovat do databáze a bude se s ním dobře pracovat, tak jak to máme připravený. Pro zajímavost, pokud vlastně se navigujeme mezi jednotlivýma entitama, tak nepoužíváme jenom čistý navigační property, ale vždycky tam máme i explicitně ty cizí klíče. A ukázalo se, že pro vlastně běžné operace je to poměrně jako pohodlný, nemuset si tam řešit jako celý entity a řešit to jen pomocí klíčů. My třeba na tom předchozím stacku, co jsme měli, který nebyl postavený na Entity Frameworku, ale na našem business layeru, tak tam jsme
používali ještě lazy loading a používali jsme tam takzvaný ghost objekty, kde to byla vlastně třída, která měla vyplněný jenom IDčko. To byl jako taky zajímavý přístup, a nicméně tady jsme se podřídili tomu Entity Frameworku. Hned z počátku jsme věděli, že chceme tentokrát zvolit přístup bez lazy loadingu a ukážu vám tam později, jak jsme se s tím vypořádali pomocí takzvaných data loaderů. A používáme takhle vlastně ty podobojí reference. No, takže tam vidíte prostě klasický properties a pak tam nejspíš můžou být, tady jsou třeba nějaký zase konvencí daný properties created, deleted, jakmile se tam vybíjí property created, tak nějaký post-commit action automatický, nebo respektive tohle je pre-commit action, tak tam nastavuje datum vytvoření, a deleted, pokud někde prostě na unit of worku zavoláte delete na nějakém objektu, tak se vlastně nastaví, a pokud ta property tam existuje, tak se nastaví deleted, čímž vlastně jsou implementovaný soft delety a potom repozitáře a takovýhle, tak ty vlastně potom za vás řeší, jestli chcete načíst i smazaný objekty nebo ne. No a tady na tom kontaktu tady nevidíme žádnou tu logiku, ale kdybych tady ukázal třeba nějakou transakci na financích, tak je tam trochu vidět i tady různý ty synchronizace a taková ta vlastně primitivní doménová logika, když někde někdo něco nastaví, tak aby vlastně se dál něco dělo. A konstruktoru se něco inicializuje, jsou tady nějaké metody. Jsou tady na kolekcích třeba se poslouchají změny a když se změní třeba úhrada, tak to přepočítá právě ty ostatní vlastnosti a podobné věci. Jo? Ale neřeší to takovou tu těžkou logiku a přes více těch aggregate routů, přes více těch entitních ostrůvků. Tak. Jak jsem říkal, používáme tam konvence. Nepoužíváme pro tyhle ty běžné konvence interfejsy, byť i to jsme zkoušeli. Původně jsme tam měli třeba nějaký e-soft delete entity, která předepisovala třeba to deleted. A když tam ten interface byl, tak se to používalo nějakým specifickým způsobem. Nicméně se ukázalo, že to v podstatě nic nepřináší a že vlastně i díky konvencím, tak jak jsou nastavitelný na Entity Frameworku Core, tak vlastně si bohatě vystačíme s těma základníma jako konvencema, jestli to je boolean nebo datetime a jmenuje se to deleted, tak si to ten náš stack všimne. No a je tam pár jako specifičtějších interfejsů, pokud třeba chcete nějaký číselník mít lokalizovaný nebo nějakou entitu lokalizovanou, tak vlastně tu entitu samotnou dekorujete tím e-localized, tu samotnou lokalizaci k ní pak jako e-localization, ono se to propojí navzájem a ve dvou tabulkách potom v databázi mám prostě tu entitu samotnou a k ní lokalizace. No a zase taková jako výsledek z praxe, byť jsme to zkoušeli, došli jsme k tomu, že se vyhýbáme dědičnosti v modelu. A ukázalo se, že s tím je zase víc problémů než užitku, když pominu jako takovou tu klasickou objektovou teorii kolem dědičnosti, že mnohdy prostě dospějete k tomu, že najednou byste potřebovali vícenásobnou dědičnost, nebo zjistíte, že prostě dědíte podle jednoho aspektu a potřebovali byste se oddělit z té dědičnosti podle jiného aspektu a tak dále. Prostě ve finále dáváme jednoznačně jako přednost asociacím a vlastně stavíme ten model pomocí asociačních vazeb. To znamená, ve finále v databázi vznikají samostatné tabulky a cizí klíče. Jo, byť třeba i ten Entity Framework Core a ty dědičnosti už teďka podporuje poměrně jako sofistikovaně, tak přesto s tím nebylo tolik jako dobrých zkušeností. No a model, jak jsem ukazoval i na tom obrázku a popisoval, tak vlastně je jedním z těch jako
kořenových projektů a snaží se o to, aby neměl vůbec žádný heavy závislosti. Prostě do modelu nepatří entity framework, do modelu nepatří žádný serializační framework, do modelu nepatří v podstatě nic než maximálně nějaký lehký závislosti, abych si tam mohl dát anotace, třeba ty required a max length a takovýhle věci. Jinak je to vlastně ten POCO model. Jediný, co referencuje, jak jsme ukazovali vlastně si na začátku, tak je tam nějaký mini projektík primitives. V něm jsou enumy, to je prostě takový to, já nevím, stav faktury, nebo stav projektu, aktivní, neaktivní, zrušený, archivní. A tak, aby jsme nemuseli prostě tady tyhle ty číslička 1, 2, 3, 4 prostě replikovat v těch DTOčkách a dělat tam další enum, tak prostě si je dáváme do těch primitives a používáme je na obou místech stejný. Tak, kde je ve skutečnosti umístěná ta doménová logika a aplikační logika, jsou servisy a fasády. Servisy a fasády vidíte na tom obrázku uprostřed, přičemž fasády se od servis liší tím, že pouze fasády mají dovoleno vystavovat se ven. Zatímco servisy musí být konzumovány jinou servisou nebo fasádou, aby to celé dávalo smysl a hezky fungovalo. Naopak u fasád je řečeno, že není, ono to není jako technicky zakázaný, ale vlastně není vhodný, aby se fasády volaly navzájem. Jo? Fasáda je prostě ta vnější vrstva, ten vnější rozhraní, který vlastně vystavuju a z toho jádra aplikace ven a pro toho klienta. A pro implementaci těch fasád, pokud to není úplně nějaká triviální fasáda, která by třeba byla jenom krudová, načtí objekt, přemapuju ho, vrať ho, ale má nějakou logiku v sobě, tak ta logika patří do services a tam jsou všechny ty servisy typu vystav fakturu, a udělej něco a tak dále. Tak. Tohle jsem říkal. Co je zajímavého ještě na těch fasádách, jako jejich vlastnost, oni vlastně vystavujou se a ve finále jako v uspořádání taky jako service-oriented, operation-oriented architektuře. Jo? Není to jako je REST, že jo? Kde vlastně máte středobod vždycky nějaký resource a nad ním nějaký operace a tak. Tady vlastně vytvoříte si fasády, které vám tvoří v podstatě, když bych to přirovnal, vám tvoří ty jednotlivé služby toho serveru a na těch službách máte konkrétní operace. Přidat platbu, což zrovna teda taková krudová operace, že jo? Ale může tam být prostě nějaký disable user a get invoice list a get contact list a tak dále. Jsou to prostě klasický procedure calls, remote procedure calls, RPC, operace a blízký tomu. Jen to v podstatě jako celkově, my když jsme v tom historickém našem uspořádání vlastně žili v tom období s restovýma apíčkama, tak musím říct, že jsme s tím jako dost mentálně bojovali. Jo? No samozřejmě vybojovat se to dá, ale jako vymýšlet jenom ty u toho uspořádání toho restového API a teď se tam ohejbat do toho, že to je resource oriented a tak, tak nám moc pochuti nebylo. A tenhle ten model, kdy vlastně vystavujeme nějaký operace biznisový, a je pro nás mnohem přirozenější. A zároveň většinou je to udělané tak, že na těch fasádách samozřejmě ty, co čtou, tak to jsou prostě něco vracej, ale ty, co mění nějaký stav, tak vlastně co volání té operace fasády, tak je to většinou jedna business transakce. Jo? A ten web client by neměl a vůbec celý to mentální uspořádání by nemělo být postavený tak, že na to, že chce někdo, nevím, vystavit fakturu nebo to, tak že by měl zavolat jako pět různých postupně jako operací na té fasádě a jedna operace mu vrátí IDčko hlavičky, teď tu hlavičku tam někde použiju dál v tom UI a zase tam pošlu ještě řádek první a řádek druhý a tak dále a na pětkrát to provolám.
Ty fasády navenek vystavujou DTOčka, data transfer objekty, a ten data transfer objekt by měl vždycky pokrýt celou tu jednu business transakci. Chci založit fakturu, posílám celou fakturu, chci prostě něco udělat, schválit absenci, přidat cokoliv, tak prostě si pošlu vždycky, co všechno k tomu potřebuju. No a co se nesmí nikdy stát, je, aby vlastně ty fasády pustily ven modelové objekty. A ať už proto, že nevím, jestli jste si to někdy zažili, bindování na modelové objekty, ale různý takový ty overposting, security problémy a podobné věci. Je to prostě anti-pattern ve všech možných jako pohledech na věc a fasády prostě zásadně by měly přijímat a vystavovat a data transfer objekty. No a jenom, že tady pořád mluvím o tom pojmu fasáda, někdo možná zná ten, no asi hodně z vás zná ten pojem fasáda z design patternu Gang of Four. A není to úplně jako jedna ku jedný ten samej význam. Jo? Fasáda na Gang of Four říká, že sama nenese vůbec žádnou funkčnost logiku jinou, než že jako přetransferuje ten požadavek na nějakou, deleguje ten požadavek dál na nějakou servisu a tvoří vlastně jako to vnější rozhraní. My říkáme, naše fasáda, ten pojem znamená, tvořím vnější rozhraní, ale nezakazujeme to, aby sama implementovala nějakou triviální logiku. Jo? Pokud je to prostě triviální logika, že si z repozitáře vyzvednu podle IDčka objekt a přemapuju ho do jednoho DTOčka, tak nemá smysl kvůli tomu vytvářet servisu a zaplevelovat ten kód a najdete tam jako i velmi takovýhle primitivní implementace těch fasád. Pokud vám teda ukážu, jak vypadají ty fasády, tak vlastně třeba zrovna kolem těch kontaktů je to fasáda, která implementuje nějaký interface. Ten interface jsme si naznačovali, že ve skutečnosti je definovaný ve sdíleném projektu Contracts, tak, aby vlastně se dal konzumovat i na klientovi. Takže tady nějaký prostě i kontakt fasáda. A jsou to svým způsobem zase jako poko fasády. Jo? Oni nepřinášejí v sobě žádnou vlastně specifičnost té další implementace, byť jako některé nuance ano, ale není tam žádný jako kontext, jako třeba poslední parametr, z kterého bych tam doloval nějaký HTTP kontext a další věci. Je to prostě nějaká message vstupní, nějaká message výstupní a cancellation token pro prostě asynchronní cancelování. No a ta implementace pak prostě je postavená na běžný implementaci služeb, který mám k dispozici z data layeru, ke kterému se dostaneme, z services, který vlastně si budeme o nich říkat. Je tady vidět třeba i ten data loader, který se stará o jako v uvozovkách lazy dočítání těch dat. A unit of work, který ukládá veškeré změny. Repozitáře. Takže tady například prostě triviální implementace, smazání nějakého kontaktu, zkontroluje si to vstupy, vytáhne si z repozitáře ten objekt a unit of worku řekne, že se má smazat a zkomituje ten unit of work. Jo? A rovnou, a tady nevím, jestli to má nějaký praktický význam, ale zřejmě to kvůli UI tam na něco bylo potřeba, rovnou to i vrací a vlastně DTOčko toho kontaktu zpátky klientovi. No a takhle vlastně velmi podobně jsou implementovaný vlastně buď takhle přímo triviální ty fasádní operace, nebo delegujou vlastně tu svoji operaci na nějakou další servisu. Jo? Třeba ty mapery jsou jako svým způsobem servisy a jsou umístěný v tom projektu services. Tady je to třeba delegovaný na query, taky se dostaneme k tomu, co jsou queries. Třeba koukám, jestli tady někde je nějaký jako sofistikovanější volání těch servis. A tohle z toho vypadá, že jako kolem těch kontaktů je sama trivialita. Jo? Ale tady třeba už se dostáváme
na ty věci kolem těch rozšiřujících různých komentářů, atributů a tak, a to už potom vlastně se o to stará tady nějaký Atreida Commons servisa, a která vlastně pracuje s těma interfejsama, s tou společnou logikou a další věci. A vidíte tady mimochodem, že ty fasády, a dostanu se k tomu dál, potom jak je postavený ten gRPC stack, tak fungují vlastně velmi podobně jako třeba web API na ASP.NET Core serveru. To znamená, můžete vlastně tam využít i ty ASP.NET dekorace, anotace typu třeba Authorize a říct přímo na té fasádě, že potom, až bude vystavená skrze gRPC, takže má tam probíhat vlastně nějaký autorizační kontrola. A pokud chceme řešit nějaký samozřejmě složitější autorizační scénáře, tak kromě nějakých běžných tady rolí a takových věcí, kdyby chtěl, to by mohlo být vidět někde na absencích nebo na timesheetech možná a takových věcech, kde vlastně místo toho, abych měl nějakou roli, jenom koukám, kde jsem, teď jsem v kontraktech tady, když půjdu na timesheety, timesheetová fasáda, no, tak tady vlastně jsou různý testy, is current user authorized to read, a tam jsou potom vlastně už takový jako infrastrukturnější kontroly, ale funguje tam třeba to, že si kontroluje, jestli má někdo nějakou roli, kontroluju si, a jestli třeba čte svůj vlastní timesheet a ne cizí, a mám tam k dispozici zase skrze nainjektované služby, třeba tu autentizační službu, která v těch fasádách, ta fasáda ji konzumuje jako abstrakci a ten web server ji potom implementuje jako kontrolu vůči HTTP context current a claimům, který jsou tam k dispozici. Tak. Servisy, jak jsem říkal, v těch servisách je vlastně veškerá podpůrná logika, která není dostatečně triviální na to, aby se seděla přímo v té fasádě. Jo? Jakmile má být něco sdíleno mezi více fasádama, jakmile se to má stát nějakou samostatně testovatelnou unitou, kusem logiky, který vlastně si zaslouží prostě samostatný svoje unit testy, tak to všechno míří do servis. No a typicky jsou tam právě různý komplexnější logiky typu jako různý kalkulace, různý workflow logiky, jak kdo co schvaluje, mailuje, interpretují se nějaký data. Ale nejsou to jenom, není to jenom doménová logika. Jo? My tam máme jako v podstatě v těch fasádách, respektive fasády, ty jsou jako našim rozhraním, ale v těch servisách i třeba integrační logiku a napojení na třetí strany. No, někdy je to samozřejmě větší, takže se to dává úplně do samostatného projektu, ale pokud konzumuju jenom nějaký jednoduchý APIčka třetích stran, tak ty konzumenty dáváme do servis. No a jsou tam mapery, tam jenom za jako zmínku stojí to, že byť jsme si tu zkušenost taky udělali, zkoušeli různý automapery a podobný reflexí řízený mapování, i třeba i jako source generatory, který by to generovali při buildech, tak přesto jsme nakonec došli k tomu, že nejlepší poměr cena výkon nám dává psát si i ty mapování ručně. Jo. Je to extrémně potom jednoduchý na jakoukoliv diagnostiku, ladění, dohledávání, co odkaď se kam mapuje, protože tam máte, jakmile si dáte prostě go to implementation, go to definition, prostě různý ty F12ky všeho možného druhu, tak se krásně pronavigujete, kudy vám ty data tečou a není tam někde nějaká díra kolem mapování, a custom si tam můžete napsat, na co si vzpomenete, a ty práce navíc je tam relativně málo, obzvlášť pokud si do Visual Studia nainstalujete nějaký doplňky, který vám třeba to základní mapování dokážou vygenerovat. Jo? Pokud máte DTOčko a model, který mají stejné property nebo stejně se jmenující, tak vám prostě vygenerují ty řádky toho mapování. Tak, než půjdu na ty další vrstvy, už teďka vás napadne nějaké otázky?
Spoustu, jsem si myslel. Tak pojďme třeba jednu, dvě vzít a pak vás poprosím, abyste přišli sem spíš na konci. No, klidně. A tím, že ty fasády jsou vlastně jako tím rootem toho volání, tím vstupním bodem do té business transakce, tak se nám to naopak osvědčilo. Ty jednotlivé servisy, ty do toho unit of worku registrujou svoje změny, ale commit dělá ta fasáda. Většinou, 99%. Někdy i ta business transakce jako potřebuje nějaké uspořádání, že se třeba někde v nějakém mezikroku něco uloží a načte, ale drtí většině případů to děláme tak, že tím, že prostě vstupní operací té fasády vlastně ta tvoří tu business transakci, tak prostě unit of work, který tam v tu chvíli, že jo, protože to je celý jako životní cyklus, jako pořád je to request, že jo, na ten server, byť ho odbavuje gRPC fasáda a ne controller action, pořád je to request, který má svůj scope, normálně pro dependency injection je to scope, prostě scopem daný, takže ten unit of work tam má scope toho requestu, toho volání, té fasády, té operace a cokoliv během ty servisy, během té operace zaregistruje jako změny do unit of worku, tak ten unit of work zná a na konci commit a to celý pošle a do persistence. A byť to jako není nikde striktně předepsaný, že to takhle musí každý ten vývojář zapsat, tak se to jako, tak bych tak řekl, jako přirozeně takhle vyvinulo, že to tak téměř každý dělá. Tak ještě jedna otázka můžeme, než půjdeme dál? Ty fasády jsou vlastně analogie kontrolérů. Přesně tak. My jsme je používali, popravdě řečeno, už před GRPC, už když jsme používali restový APIčka přes normální web API kontrolery actiony, tak jsme měli fasády, které prostě říkali, že tohle je ta výstupní jako vrstva té logiky a ty kontrolery a actiony potom vlastně volaly ty fasády. Jo? Ty většinou, tam byl většinou jeden řádek kódu nebo dva řádky kódu, a kde prostě ta actiona předala to své volání té fasádě. Tím, že jsme tam vlastně zařadili tu gRPC logiku, tak jsme vlastně přestali psát ty kontrolery a actiony a zůstaly nám tam ty fasády, které přímo vystavujeme tomu vnějšímu světu. Ano. A inspirovali jsme se tam v některých věcech. Je tam pak vidět, že vlastně pokud se vývojář rozhodne vlastně tímhle přístupem to jako psát, tak mu to jako umožňuje tohle uspořádání udělat. Na druhou stranu vlastně my tam i pro tu query část pořád předjímáme, že bude použitý ten model. Jo, protože on je to vlastně sdílený model, který tvoří i model toho entity frameworku v určitý databázi. Takže byť se někdo rozhodne třeba přímo z databáze tahat DTOčka přes nějaký prostě, buď si tam něco dopíše do repozitáře, jak teď uvidíme, nebo si tam dopíše nějaký vlastní query, tak stejně vlastně při zápisu té query používá ten model, aby vlastně vůbec viděl tu databázi. Takže jako úplně, že by to bylo oddělená ta query vrstva, to tam není. No. Tak poslední teda, jestli... Proč jste opustili od používání base entity, když to máte vlastně možná, že u všech těch pokou objektů vlastnost, kdy to bylo vytvořeno, kdy to bylo a vyjednuto? Není to tam ze 100%, je tam z 95% IDčko, mezi jsou tam potom takový ty vazební entity MQN, že jo, ty jsou ale asi specifický a opustili jsme to, protože jsme vlastně jako nechtěli, ono to nemělo žádnou přidanou hodnotu, protože ono by to vlastně nepřinášelo nic jiného, než že řeknu,
že to má mít ID, nebo že to má mít created, nebo něco takového. Jo? A to je jako relativně malá přidaná hodnota, která jako boří to, že už to není pokoj. Jo? Přicházely scénáře, že někdo řekl, že potřebuje za každou cenu dědit z něčeho jiného, protože nějaký specifický důvody, byť dneska už jako tyhle to moc neplatí, ale ty bázové entity nám tam nic nepřináší. My jsme používali v těch předchozích stecích jako bázové objekty, ale tam bylo to uspořádání jiný v tom, že my jsme ty objekty používali v režimu active record na vrhový vzoru. To zná, ten objekt přímo na sobě měl metodu save, float a tak dále. Jo. Tam samozřejmě mu to pak přinášel ten předek a skrze nějaký generátory a se to implementovalo, ale teď vlastně jako dáváme přednost tomu přístupu jako oddělenou mít tu logiku jako těch plain modelů a té persistence, načítání všech těchto věcí jako bokem a nějak to jako nepropojovat. No. Těžko se jako pojmenovávají úplně jako jednoduchý hmatatelný důvody. Je to jenom prostě taková jako empirická zkušenost, že jsme jako roky dělali jedním přístupem, teďka děláme tímhle přístupem a ukazuje se, že fakt jako čím je to jednodušší a čím je to jako míň svázaný jakýmkoliv takovým jako předkem nebo něčím, tak je to takový snažší, vzdušnější, bez žádných jako předpisů, předsudků, co tam člověk musí člověk řešit. No. Ano, takhle, validujeme. Já jsem říkal... Jo, validujeme, je tam unit test, který validuje konvence na tom modelu a když vlastně není ta konvence splněná, tak to vyhazuje chyby do testů. A tím pádem neprojde build a tak dále. Takže jako nemůže se stát, že by to tam někdo zapomněl, respektive ho to hned jako vykopne a musí udělat další commit, kterým to opraví. A... Dobře, poprosím vás teda spíš potom, jestli můžeme pokračovat v té diskuzi tady, já zase vezmu další blok, ať stihnem toho co nejvíc a máte v hlavě toho jako hodně na co se pak třeba ptát a diskutovat. Takže data layer a entity, to je ta část toho obrázku, která se snaží komunikovat s databází. Jo? Entity jako přímo vlastně entity frameworkový projekt, který v sobě má zahostovaný ten DB kontext, migrace a tyhle ty věci související s entity frameworkem a data layer jako vlastně dělící vrstva mezi tou doménově aplikační logikou a tou persistencí tím entity frameworkem. Tak, aby jsme získali vlastně mezi tím tu abstrakci, že kdykoliv chci testovat nebo cokoliv řešit tady v těch jako aplikačních a logických vrstvách, tak nemusím někde tam řešit, jak je to persistovaný, mokovat DB kontext nebo DB sety, ale vlastně jedu přes repozitáře a případně queries a seedy jsou jako ještě specifická záležitost, to vám vysvětlím. A zároveň tím umožňuju, ale na rovinu říkám, v životě jsme to nevyužili, vlastně tu persistenci vyměnit, jo. Tím, že tam mám abstrakci v podobě toho data layeru, který prostě implementuje nějak repozitáře a tak dále, tak já teoreticky, kdybych se rozhodl, že místo entity frameworku a SQLu to pohrnu přes nějaký nhibernate do nevím čeho, prostě do CosmosDB, byť ten Cosmos bych asi dělal taky přes entity framework, tak tyhle ty části můžu vyměnit a pořád mi zůstane ta aplikační logika postavená na těch abstrakcích, které to přináší. Takže entity v sobě implementuje ten entity framework core, nikde si nepoužívá přímo. Jo? Je to výslovně jako blokovaný, zakázaný, a kde to jenom maximálně jde, tak se to snažíme jako uříznout, aby ten vývojář co nejrychleji zjistil, že absolutně nemá dovoleno injektovat si i DB kontext nebo DB sety nebo něco takového a pracovat s tím napřímo. No a obsahuje teda DB kontext, my používáme jeden jediný. Jo? Nepoužíváme, že bychom měli tu aplikaci rozdělený na více DB kontextů.
A respektive ve speciálních případech, kdy ta aplikace používá více databází, úplně fyzicky oddělených, například nějaká stará generace aplikace, nová generace aplikace, teď ta nová generace aplikace potřebuje pracovat i s těma starýma datama, tak jsou tam třeba 2 DB kontexty, ale to jsou fakt jako hodně speciální situace. Jinak za normálních okolností je tam 1 DB kontext, který se stará o všechno a je skoupovaný, že jo, ten jeho životní cyklus na to jedno volání té fasádní operace na ten jeden request, který přichází na server. A v těch entities jsou dál konfigurace a pro ty entity to je to, co v takových těch demokódech vidíte normálně na modelu, že tam jsou prostě klíče a různý takový ty relationships a indexy a prostě tyhle ty metadata, anotace kolem té samotné persistence, tak to my umístíme do samostatných tříd, že jo, tam je na Entity Frameworku ten interface e-entity type configuration, kde tam je nějaký ten configuration builder a tomu řeknete, že property XY, nevím co, má mít hodnotu generovanou databází třeba, nebo něco takového. No a pak jsou tam migrace, což jsou prostě entity frameworkové migrace, které se starají o údržbu schématu té databáze, tak jak vlastně se ta aplikace vyvíjí a je potřeba na všech těch deployment místech a tu databázi postupně povyšovat. Mimochodem, entity framework, která generuje tam na migracích i ten down směr, že jo? Ale nevím, přihlašte se, kdo jste někdy dělal downgrade databáze tímhle s tím a my jsme to nikdy nepoužili. Jo? Jako nemyslím teď na vývojářský mašině, když si člověk omylem pustí jednu migraci navíc, jo? Ale a jako někde v produkci, že bychom downgradeovali schéma, to jsme v životě nepoužili. Ale je to samozřejmě daný i trochu tím, že když třeba člověk chce udělat jako rollback třeba nějakého neúspěšného deploymentu, tak jsou na to jiný mechanismy, a než že by tam nasazoval předchozí verzi a doufal, že bude downgradeovat tu databázi. Tak. Data layer, ten je tam teda od toho, aby poskytoval ty svoje datové služby pro servisy a fasády. Nikdo jiný nesmí s data layerem přímo pracovat a výjimkou můžou být nějaký specifický scénáře přímo toho projektu web server, kde třeba pokud tam máte nějakou podpůrnou autentizační logiku, kde prostě potřebujete vyzvednout z IDčka tu entitu user, tak jsem viděl v těch našich projektech, že to, že to obchází ty fasády a i v těchto scénářích vlastně se tam přímo jde na repozitář a vyzvedává se tam ten user, ale ta základní myšlenka je, že data layer by měl vlastně být skrytej za servisama a za fasádama. A zároveň tvoří vlastně tu mezivrstvu, teda mezi tím fyzickým uložením přes entity framework a tý aplikační logiky. No a co v něm najdeme? Jsou to hlavně repozitáře, queries a my tam máme seedy s hvězdičkou. Jsem to napsal proto, že až vám vysvětlím, co jsou seedy, tak my jsme postupem času dospěli to, že pravděpodobně přesuneme z data layeru spíš někam k fasádám nebo do takové nějaké vrstvy aplikace. No a data layer je něco, co v našem případě obsahuje docela hodně generovaného kódu. A máme takzvaný data layer code generator, který vlastně přečte si z modelu, respektive on to čte skrze DB context. Ten DB context, jo, tak jak v sobě má vybudovaný ten model pro Entity Framework Core, tak z toho čte ty anotace, metadata a na základě toho ten náš generátor generuje právě implementace těch repozitářů a různých data sourceů a entries. Entries vám ani vysvětlovat nebudu a data sources jsou v podstatě abstrakce nad DB setem. Jo, když potřebujete napsat unit test repozitáře, tak repozitář odněkud čerpá nějaký data. A aby ty data, vlastně, který čerpá ten repozitář, nebyl nainjektovaný DB set, který se hodně blbě mokuje, tak je tam mezi to strčená ještě abstrakce, kterým říkáme data source, která si představte, že je něco jako eQueryable nebo
jo, ale jiná trochu implementace. A ten za normální okolností to deleguje dál na ten DBSet, ale jako pro unit testy přiznávám, že zase jako zas tak často unit testy repozitářů ale nepíšeme. Jo, to. Ale kdybychom chtěli, a ze začátku ta myšlenka taková byla, tak můžeme vlastně mockovat ty DBSety skrze ty data sourcey. Dneska pro zajímavost, když chceme otestovat repozitář, tak to většinou běží jako nějaký integrační takový mini test nad entity framework, core, in-memory data providerem, kterým si tam prostě nahrneme nějakou in-memory rychlou databázi a nad ní prostě vyzkoušíme, jestli ten repozitář vytáhne z té databáze to, co potřebujeme. Tak, co jsou to teda repozitáře? Pohled na repozitářů je ve světě spousta a ty dvě základní směry se liší v tom, jestli repozitáře jsou zodpovědný jenom za čtení, anebo jestli skrze repozitáře se i ukládá, že když prostě vytvořím novou entitu, že ji zaregistruju na repozitáři a takovéhle věci. My jsme šli jednoznačně tou cestou, že repozitář je čtecí vrstva. Ta defaultní předpis toho interfejsu repozitářového tak na sobě má get all, get object, get objects a nic víc. Samozřejmě všechno ještě v asynchronní variantě, jo? Vždycky je tam dvojice, synchronní, asynchronní. No a cokoliv dalšího chce někdo udělat jako získat data, tak si buď musí dopsat vlastní metodu do repozitáře, nebo si napsat takzvaný query objekt. Uvidíme, hned ukážu. Jo, takže když chci tam něco dopsat, tak prostě řeknu, že chci další metodu get by něco a v té implementaci mám k dispozici nějakou property data nebo data with deleted nebo data including deleted se to teď jmenuje, což vlastně řeší ty soft delety, jestli chci to i s těma smazanýma entitama nebo ne. A triviální prostě read operace nad databází řešíme zpravidla jako další metody, které se dopisují na ty repozitáře. Jo, takže když ukážu tady nějaký repozitář, jsme třeba na kontaktech a tady je kontakt repository a ukážu jeho implementaci. Jo, je to řešený přes partial klasy a partial interfejsy, a tak, aby tam byla od sebe oddělená ta generovaná část a to, co si tam dopisujete sami. A tady je třeba vidět vlastně, že jsou tam přidané tyhle ty metody na ten repozitář. Jo? Takže get all including deleted a používá prostě tu property data including deleted. Ještě k tomu přidá nějaký závislý objekty přes ten include a nač přečte to. A tady je nějaký i s triviálním mapováním, text suggestions, to bude pravděpodobně dokonce nějaká stored procedure tohle z toho. Ale jsou to vidět, že jsou to většinou na nějakých 1 až 5 řádků nějaký minimalistický jako operace, který vlastně tohle z toho data, který je tady, tak je vidět, že je e-queryable, ale ve skutečnosti je to ten data source, o kterém jsem tam mluvil, nějaká abstrakce, aby se to dalo testovat. Jo? Zajímavé, co třeba umějí ty repozitáře, je, že oni umějí automaticky vlastně inkludovat, a když chcete načíst celý nějaký aggregate root, jo? Když to třeba faktura s řádkama, vždycky chcete načíst fakturu s řádkama, prostě s řádkem nemůžete nikdy pracovat bez faktury, s fakturou nemůžete nikdy pracovat bez řádků, je to prostě s sebou spjatý, tak řeknete, že vlastně v nějaký metodě getLoadReferences vyjmenujete, co se všechno má automaticky dočíst, když se načítá kontakt. Jo? Takže jsou to ty jakoby includy, akorát, že my to implementačně neřešíme přes tu metodu include toho entity framework core, ale používáme vlastní servisu Data Loader, která funguje tak, že ještě řeší cache a cacheování,
řeší, když se nějaký objekty načítají opakovaně, tak aby vlastně přestože nejsou kešovaný, tak v rámci toho scopu se použili už jednou načtený. Když se někdo pokouší loadovat data opakovaně na stejných entitách, tak aby se to zase přes nějaký fast path zrychlilo a nedočítali se ty data znova a znova z databáze a podobný scénáře. Takže na repozitářích typicky prostě kromě té výchozí implementace si tam dopisují další svoje metody. Samozřejmě musím vystavovat přes interface, kam si dopisuju vlastně kromě toho get object, get all a další vlastně metody, které mi ten repozitář poskytuje. A výstupem z repozitáře je v drtivé většině případů entita. Jo, je to zase taková spíš zvyklost, ale někdy to může být i přímo DTOčko. Viděli jsme tam, myslím, jeden ten tohle to vlastně vrací, to má sice suffix ještě nějaký postaru tady view model, ale vlastně ve skutečnosti to vrací nějaký DTOčko a dokonce tady je jako in place mapování, který vlastně už při tom proběhne projekce při tom čtení z databáze přímo. Include jsem ukazoval, soft delete podporuje skrze to, že jsou tam dvě property data including deleted. Jo? Když samozřejmě ta entita nemá soft delete, tak tam to data including deleted není vygenerovaný ta properta a je tam k dispozici jenom ta properta data. No a ty repozitáře podporují cacheování vestavěný, nebo respektive to, co se vygeneruje za kód a to, co je zatím za tu infrastrukturu, tak v okamžiku, kdy na modelu nastavíte na něčem atribut cache, typicky číselníky, jde tam nastavovat i jako různé expirace a priority té cache a tak, ale když si vezmu pro jako triviální číselník, já nevím, třeba tady countries někde nebo něco takového, country, jo, tak je na tom prostě atribut cache, který vlastně jenom už na modelu dává anotaci, že až se k tomu dostane někde ten generátor toho data layeru, takže to má naimplementovat jako cacheovanou entitu. No a pak jsou tam queries v tom data layeru a to je ta vlastně druhá cesta, jak se dostávat k datům. A to jsou vlastně, řekněme, cokoliv složitějšího potřebujete, než je primitivní nějaký čtení přes ten repozitář na 2-3 řádky kódu, a potřebujete, já nevím, zjoinovat více tabulek, potřebujete prostě nějaký stránkování, řazení, filtrování, nějaký složitější než jednu ver podmínku nebo něco takového, tak přichází vlastně queries, který říkají vlastně, co query, to je vlastně jeden ten typ dotazů, jeden nějaký select v jeho různých jako nějakých variacích. Říkáte tomu, jaký je typ té položky výsledku a jediný, co vám to předepisuje, je vlastně overridovat metodu query, do který vy vlastně zapíšete, co to ve skutečnosti má dělat. A přičemž při implementaci té metody query vy nemáte k dispozici, tady když už jsme u těch kontaktů, tak já vezmu tady třeba contact list query, vy vlastně, když implementujete tu metodu query a vůbec celýho toho potomka query base, tak tam nemáte k dispozici vůbec žádnou jako property data nebo něco, co by vám představovalo ty zdroje dat. A vlastně všechno si tam injektujete. Tady teda není žádný join a nic, takže tady je jenom nainjektovaný přes constructor injection jenom v podstatě jako jeden ten data source. Ale můžete si jich tam nainjektovat kolik chcete a potom je mezi sebou třeba i joinov. Jsou to vlastně jako DB sety entity frameworku abstrahovaný do nějakého interfejsu, který můžete mockovat. Jo? E-queryable to ve skutečnosti dává toho employee. No a potom vlastně nad tím data sourcem, tam mám teprve data nebo data including deleted a tady už si stavím prostě celý to query, včetně třeba případný projekce do toho výstupního typu, že jo, to je tady tenhle ten employee list item, to je nějaký výstupní DTOčko a vlastně tím mám implementovanou tu metodu query. Aby ona vlastně
jsem jí předal nějaký informace o tom, jak to má vyfiltrovat, tak většinou se přidává na tu službu property, filter, sorting a prostě nějakým způsobem musím nejdřív nastavit to query, co všechno třeba bude chtít mít za variabilitu. No a potom musím implementovat jako skrze co ona bude jako zvenku ty svoje výsledky vracet. Jo? Takže když se podívám třeba na ten interface, tak je tam ten filter a sorting a pak je tam nějaká metoda, ale ten interface sám jako nedědí z ničeho. Vlastně já nepředepisuju ty query, jaký mají mít vnější tvar. Já jenom vlastně říkám, že to je nějaká bázová třída, která mi pomáhá s tou implementací. Ta bázová třída mi poskytuje, když naimplementuju tu metodu query, tak mi pak ta bázová třída dává protected metody select, select page, select data fragment, count first a tak dále, který vlastně se jako aplikují na to query. A potom, když vyberu něco složitějšího, snad tam na něco natrefím. A možná tohle. No, teď tady to není taky. No, tady se to vrací, jako třeba tady se skládá tohle ta metoda, která vlastně vrací ten takzvaný data fragment, tak to je metoda, která vlastně vrací ty data ve tvaru, aby šly potom přímo použít pro nějaký gridy, že jo, a podobné věci. A ona vrací vždycky nějaký fragment dat, třeba od nějakého záznamu, nějaký počet záznamů a pak celkový počet těch záznamů, že jo. To je kvůli stránkování nebo kvůli nějakému oknu, který jako jezdí, ať už tam máte virtualize nebo něco podobného, a tak, aby vlastně jste vždycky načetli jenom to, co ten uživatel vidí, ale zároveň věděli, jaký je ten celkový počet a dali tu informaci do UI. Jo, a tady třeba je vidět, že tyhle ty dvě metody, které se tady volají, to jsou metody z té bázové třídy, které vlastně v sobě zavolají tu metodu query a nad ní pak už jenom třeba ten count. Jo. No, když se na to podívám, tak to tam vlastně jako velmi triviální ty implementace. Jo. Teď je třeba tady ten count async, no, tak tady zrovna trefil do nějaký extension, jo. Ale tady byste to věděli prostě v té čisté podobě, jo. Takže většinou je to jako velmi takhle minimalistický. No a přes tyhle ty queries vlastně vyzvedávám jakýkoliv složitější projekce, jakýkoliv složitější dotazy, kdy potřebuji něco zjoinovat, nějak zagregovat a složitěji prostě provést vůči databázi. O tomhle s tom jsem mluvil. No a na co se používají, to jsem taky říkal. No a poslední, co v tom data layeru najdete, jsou teda data seedy. My nepoužíváme, že jo, Entity Framework Core v sobě má nějaký minimalistický mechanismus na seedování dat, aby když prostě zakládáte tabulku, já nevím, nějaký měny, tak byste tam předvyplnili třeba domácí měnu a dolary a eura, nebo prostě přednacpali tam nějaký data. A já nepůjdu tady do detailu, protože toho času už nám moc nezbývá, ale vlastně my jsme si postavili úplně vlastní implementaci mechanismu z toho seedování, který vlastně se stará o údržbu těchto z těch statických dat v databázi. Ty seedy se tam tvoří, ať už po jednotlivých entitách, nebo přes celý grafy. Umí to nastavit párovací klíče, abych řekl, že se to jako třeba páruje podle nějakého sloupce, name nebo kód, nebo něco takového, aby to nebylo jenom podle IDčka a tak dále. Umí to částeční aktualizace, přidávat záznamy, a umí to závislosti mezi těma seedama, že tomu řeknu, že nejdřív se musí nasídovat uživatelé, abych mohl seedovat třeba projekty, které se na ty uživatele odkazují a tak dále. Umí to profily, že můžu říct, že prostě některé data se mají seedovat vždycky, to je ten core profil, některé data třeba jsou součástí nějakého demo seedu, jenom když tu aplikaci chci předvádět někomu a naplnit ty databáze prostě nějakýma demo datama, tak si tam vytvořím samostatný profil na to. A pro testování jsou tam profily a tak dále. A jenom zase, abyste to viděli v kódu v rychlosti, když otevřu nějaký seed triviální, tak tady třeba
countries, jo, tak vlastně to spočívá v tom, že si někde připravím ty data v kódu, klidně i vlastně jako v nějakým trošku grafu a pak na konci vlastně řeknu akorát zavolám metodu seed pro ty data, že se to má spárovat podle ISO kódu prostě a to zná, on v databázi najde, co tam už existuje, když to chybí, tak to tam přidá, když už to tam existuje, tak to updateuje. Mohl bych tady říct, že třeba phone country code se aktualizovat nemá, protože ten si uživatel mohl v UI změnit mezi tím a nemám mu ho přepisovat a podobné věci. Tak. No a oproti tomu entity frameworku core, který to vlastně pouští při inicializaci, že jo, při těch migracích, tak tohle lze pouštět úplně kdykoliv, i ručně. Tak, a úplně poslední, co vám ještě tady ukážu, je teda, jak je postavený web server a web client. A pak už se tady můžeme pustit do nějaký diskuze a budeme muset uvolnit místo tady dalšímu přednášejícímu. A web server není nic jiného, než ten ASP.NET serverový host, startup projekt, prostě když si to představíte ve Visual Studio, to odkaď, to je ten hlavní proces, odkaď to všechno běží a který to odbavuje. Hostuje web klienta do té míry, že vlastně servíruje tomu browseru statický asety, který tvoří tu Blazor WebAssembly aplikaci. Jo, stejně jako v Reactu a tak prostě, a výsledek toho jsou statické asety, které by někde mohly běžet klidně na nějakým statickém storage. A tak v tomhle případě jako tím webovým serverem, který tyhle statické asety servíruje, ať už jsou to ty DLLka, dotnetový, JavaScripty, CSSka, všechno, tak je ten web server. A my tam máme jednu jedinou výjimku, nebo respektive dvě. Jedna věc je, že ta hostující stránka samotná, to index.html, že jo, který obvykle tam je, tak my ji máme generovanou serverem jako Razor Page a to proto, aby jsme mohli verzovat odkazy na JavaScripty a CSS, jo, aby prostě v tom odkazu mohl být třeba otazník where rovná se a teď tam nějaký ID commitu nebo něco takového, abych jako zaručil, že s každým novým buildem té aplikace a s každým novým deploymentem si to šahne pro čerstvý JavaScripty a pro čerstvý kaskárový styly, byť samozřejmě by to šlo i jinýma mechanismama zařídit. No a je tam volitelně zapnutelný serverový prerendering, že? To je hlavně kvůli ať už rychlosti prvního zobrazení, anebo kvůli SEO optimalizacím, že? Když dělám nějaký public facing web, tak aby vlastně se mi tam neposílala nějaká jenom ta prázdná index.html stránka s jedním divem, do kterého se teprve ta aplikace SPAčková načte, ale aby mi tam vlastně šel nějaký prerenderovaný obsah, který se teprve na něj ten WebAssembly Blazor projekt jako přichytí a rozpohybuje ho. No a co tam je další důležitý, je teda ten gRPC web služby vlastně publikující ty fasády a tím pádem zpřístupňující celý to jádro aplikace. A ten web server na sobě má ještě Hankfireový dashboard, my používáme pro plánované úlohy, joby, Hankfire, dřív jsme používali Quartz. Ukázalo se, že ten Hankfire je prostě lepší. Ten Quartz už je taková trošku starší hydra a spousta věcí je tam trošku překomplikovaných. I prostě ten Hankfire má pěkný dashboard a postupně jsme na něj přešli. A, no a pak jsou tam takový jako podpůrný ptákoviny. Jo? Jako, a třeba přes to gRPC a přes ten Blazor se nedá moc efektivně tlačit uploady, downloady souborů, protože prostě by se to tam muselo nějak jako serializovat a prostě je tam spousta takových režijních ztrát. Takže to jsou přímo endpointy na tom web serveru jako vystavený. Jsou tam nějaký endpointy pro spouštění, když ten Blazorový klient se autentizuje, takže si umí dotáhnout, kromě toho, že třeba dostane token od Azure Active Directory serveru, tak si umí ze serveru dotáhnout další claimy, který si tam doplní k tomu claims principu na klientovi. Helpchecky tam jsou, APIčka pro třetí strany. Je to prostě ta serverová část.
No a klient je teda WebAssembly SPAčko, Blazorový, a jehož kouzlo je v tom, že prostě umí volat transparentně ty serverové fasády. Díky tomu, že to je .NET na klientovi, .NET na serveru, přestože zatím je gRPC a vy byste tam někde mohli hledat ty protosoubory, které tvoří ten kontrakt a z nich prostě něco je generální, tak my používáme přístup gRPC code first, který vlastně znamená, že jako první se tam nakódujou ty interfejsy a z nich potom implementují na straně serveru ty fasády, implementují ten interface a na straně klienta se z nich vygenerujou přes HTTP client factories a podobné přístupy klienti, který když já volám ten server, tak vlastně ani nepoznám, že volám prostě jinou úplně část aplikace a server. Jo? Když jsem v klientovi, půjdu do nějaký komponenty, stránky, CRM, tady nevím co, contact list, když už jsme kolem těch kontaktů se furt motali, jo? Tak já tady mám přímo do Blazorového kódu, který běží ve WebAssembly režimu v browseru, nainjektováno fasádu. A tu fasádu tady úplně normálně volám, protože to je poco interface té fasády, takže když si tady ještě někde najdu, tak tady prostě volám ten get contact list a vrací mi to ty DTOčka. Jo? A je to díky tomu, že ten projekt contracts, který tady je, tak je vlastně nareferencovaný jak do serveru, tak do klienta a v něm jsou tady všechny ty interfejsy. Tady je prostě to i kontakt fasáda a všechny tady ty DTOčka, které tady tečou, tak jsou tady v tomhle tom kontrakt projektu. Jo? A to, co tam vlastně na tom klientovi máme, je kompletně prostě předpřipravený infrastruktura, která zavolá ten server, a vezme prostě ten bearer token, přibalí ho k tomu requestu, kontroluje to chyby na serveru, co se tam děje, když na serveru nastane nějaká výjimka, tak si vlastně zpracuje tu výjimku na klientovi a podobné věci. Takže v tomhle tom je to pro ty programátory jako extrémně pohodlný, že oni píšou vlastně klientský kód, který běží v browseru, ale ve skutečnosti vlastně píšou stejný kód, jako by psali na serveru a když třeba to běží v tom režimu serverového prerenderingu, tak vlastně na serveru se prerenderovává ta aplikace a vlastně ona akorát v okamžiku toho prerenderování dostává přímo tu serverovou implementaci těch fasád. Jo? Takže zatímco tady, když to běží ve WebAssembly, tak e-contact facade je ten gRPC client vygenerovaný, který volá server. Když to běží v serverovém prerenderingu nebo Blazor server režimu, tak e-contact facade tu znamená přímo tu fasádu na straně serveru a je to v tomhle tom jednotný. Tak, čas nám v tomhle tom vypršel. Já skočím úplně na konec. A ještě jednou, kde najdete šablonu toho projektu, a kdybyste chtěli komponenty pro Blazor postavený na Bootstrapu, tak vlastně k tomu máme kompletně sadu komponent a na YouTube channelu najdete záznamy, kde spousta těch věcí se do detailu vysvětluje. Můžete se na ty jednotlivé aspekty podívat. A zároveň jsem domluvený do... A teď já jsem takový trubka, že já si pletu Zlín a Znojmo. Myslím, že do Zlína. Navuk do Zlína, někdy za měsíc zhruba, kde bude k dispozici asi 3hodinový prostor na to, kde to, co jsem se tady pokoušel vměstnat do 75 minut, tak tam budu ukazovat ve větší podrobnosti. Všechno je to open source, všechno je to MIT licence a všechno je to dokumentovaný, něco podrobněji, něco bohužel míň. A kdokoliv má dotazy, přijďte prosím sem dopředu, nebo možná dám 3 dotazy do pléna, kdo si myslí, že má zásadní dotaz, tak aby to slyšeli všichni, tak dejme 3 dotazy do pléna a pak přijďte sem. Na to Gorana, kdybychom se chtěli podívat. Jo, když se budete chtít podívat na Gorana, zatím mi pošlete mail, já vám s nějakým svým GitHubovým accountem, já vás přidám do toho privátního repozitáře, velmi pravděpodobně v řádu dnů, týdnů ho vystavím někde public. On
nebude mít licenci na to, abyste ho mohli jako používat, ale budete se moct dívat do těch zdrojových kódů. Tak ještě někdo dotaz? Ano. Byl tam ukazané jenom to čtení, ale nebyl tam někde zápis, že to není v těch repozitoriích ani v těch... Jo. A zápis v našem případě znamená, změním entitu, zaregistruji do unit of worku a pak někde, až chci, tak na ty unit of workem zavolám commit. Jo? A, takže když bych šel tady na tu kontakt fasádu, kde to bylo? Vyšel na kontakt fasádu, tak třeba tady mazání, jo? Do unit worku řeknu, že to chci smazat, commit. A když chci zapisovat, tak tady nějakým, tady se nastavuje jenom příznak, že to je archivovaný, jo? Nic jiného. Vyčtu z repozitáře entitu, do entity zapíšu změny, zaregistruju na update a zkomituju. No, tohle je typický schéma zápisu, akorát, že tady tenhle řádek většinou není jeden, ale jich tam prostě tam dělám nějakou logiku. No. Na fasádě je většinou ten commit. Jo? To, že něco updateuju, tak je většinou třeba někde pod tím, nebo nějaký mapper to dělá. Záleží, jaký je kontrakt té služby. Mapper ten většinou neregistruje updaty do unit of worku. Mapper ten většinou jenom z DTOčka to namapuje na tu entitu a tu, že jestli to je nebo není změna, si zaregistruje pak někdo, kdo ten mapper používá, ale když to je třeba, já nevím, servisa, která se jmenuje, nevím, approve něco, tak ten approve typicky ty svoje změny zaregistruje i do toho unit of worku. Tak děkuji za pozornost a kdo chcete, přijďte se sem popovídat.